Jak se vám u nás líbilo? Bylo to moc pěkný, příjemná atmosféra, paní floristka i vlastně vy jako šéf tady toho, to bylo moc prima. Levandulová limonáda, občerstvení, všechno bylo super. No a vlastně vytvořili jsme si tady nádherný věnce, takže třeba doporučuji. Super. A stálo to za to za námi přijet z Prahy? Já myslím, že jo, protože Morava je krásná a už jenom pro mě je to první levandulový pole, první zkušenost s levandulí. Aha. A vlastně i to prostředí tady u Velehradu je nádherný, takže jako super. Moc děkujeme. Děkuji. Chci zeptat, jak se vám dnešní workshop líbil? Líbil se mně moc, já mám strašně ráda levanduli a už jsem viděla spoustu levandulových polí a tady se mně líbí ta atmosféra toho okolí a bylo to moc pěkné. A jaký je to pocit si udělat vlastní věnec? Příjemný. Člověk si váží té práce a obohatí ho to určitě. A doporučil byste to i ostatním, když by chtěli? To každopádně. Děkujeme moc. To vám u nás líbilo? Moc, ohromně. Skvělý to bylo. A jaké bylo si vytvořit vlastní věnec? Úžasná zkušenost. Zážitek. Nádherný. A jak to šlo? Je to pracné nebo je to jednoduché? Strašně náročný, ale je to úžasný. Aha. Co se vám tady líbilo u nás nejvíc? Asi ta atmosféra. Příjemná atmosféra. Zkusila vytvořit nový věnec. Super. Vyšlo počasí. Děkujeme moc, holky.